Tiruvannamalai je město, které s vámi pěkně zacloumá, pokud jste ještě nic podobného nezažili. Ulice po okraj naplněné provozem čehokoliv, co jede, k tomu patří patřičný hluk a slušná porce různých smradů. Rám tohoto provozu tvoří nekonečné řady obchůdků a stánků v místech chodníků. Samotný střed města tvoří Arunáčalešvárův chrám. Kolem něj jsou omotány všechny tyto rušné ulice. Tak dá jí ten chlap peníze na nákup, nebo jí je nedá? Mimořádně vyhovím pánovi, který chce natočit, aby se na sebe mohl podívat. Dodáváme si odvahy a kupujeme si na místě vymačkanou šťávu z cukrové třtiny, ochucenou limetkou. Zde máte jistotu naprosté čerstvosti sladkého pití. Koše z rýží a voňavý pytle s papričkama. V krámku s kořením jej zároveň melou. Máme povolení a tak nahlížíme, jak se melou papričky s hrachem. Občas to vezme i klacík. Jen pohled majitele, ten se mi nelíbí. V jedné z místních čajoven se scházíme se Shepardem Ovčákem a přijímáme jeho pozvání na večerní koncert ve Srí Raman Ashramu. Srí Ramana Ashram je komplex budov, vybudovaný na počest velikého guru Srí Ramana Maharishiho. Ten zemřel v roce 1950 po 50 letech rozjímání a askéze. A rozhodně stojí za to si celý ten komplex projít. Srí Ramanovo učení o sebedotazování bylo z hlediska védské filozofie určeno jako džána mágra, neboli cesta vědění. A proto asi nikoho nepřekvapí, že se v prostorách chrámu setkáváme i s lidmi z celého světa. V jedné z těch chrámových prostor pod obrazem Maharishiho ladí hudebníci své nástroje. Hudba a zpěv je zpočátku pomalý a pomáhá k soustředění a i zamyšlení. Později se však tempo stupňuje a mě velmi baví pozorovat lidi kolem, jak se nechávají unášet rytmem a opakující se melodií.
severního vchodu Arunáčalešvárova chrámu jsme dali boty do baťuhů a měli plán, že projdeme areálem a vyjdeme jinou bránou. A tak jsme byli slušně vykázáni a vráceni. Proto teď putujeme podél chrámové zdi, smradlavé zdi, k jižnímu hlavnímu vchodu, kde musíme boty nechat v jakési šatně. V bráně mě kontrolovali a upozorňují na nemožnost natáčení. Přesto se o to alespoň na začátku pokouším. Arunáčalešvárův chrám má rozlohu 10 hektarů a údajně patří k nejúchvatnějším v Indii. Uvnitř je po levé straně mandapa s 1000 sloupů. Po pravé straně je cisterna, nádrž na vodu. V mandale je vstup do podzemí, kde můžeme za poplatek od mnicha získat bílou čárku na čelo a na pravou ruku dostáváme jakousi červenou šňůrku. Pod střechou jedné kaple se setkávám s prvním živým slonem v Indii. Platím mu 5 rupiovku, tu zbalí svým šikovným chobotem a pohladí mě po tváři. Mám pocit, jako když mě někdo veme rejžákem. Další brána nás přes nádvoří vede k hlavní svatyni s šivovým lingamem. Tady ale musím přestat natáčet a vyndat baterku z kamery. Najímáme si tuk-tuk, abychom se ještě jednou, a to za světla, prošli Šrí Ramana Ašrámem a prošli se po úbočí hory Arunáčaly pěkně bosí, tak, jak to chodil mistr Maharshi. Vchod zdobí malebný starý strom a za ním u schodiště musíme nechat svoji obuv. Míme hroby jeho žáků nebo následovníků, to nevím, a na druhé straně začíná kamenný chodník, kudy se bosky chodilo k mistrovi domů. Chůze po teplých kamenech je příjemná, ale jen do okamžiku, kdy šlápnete na ostrý kamínek nebo trnitou větvičku, které padají z okolních stromů. Jak se vám jde bosí? Chvilku se zastavujeme na trčícím kameni, kde odpočívají francouzsky. Zklamaně zjišťujeme, že některé švindlují a jdou to v botách. Ve výhledu na Arunáčalešvárův chrám to nepřekáží. A že je město Tiruvannamalai tak velké, mi doteď ani nepřešlo. Výstup končí u domečku z části zapuštěné ve skále. Zde Maharshi žil, meditoval a dovolil své staré matce, aby se o něj starala. Vstup je sem volný a lidé využívají toto místo k meditaci. Po sestupu a brždění bosýma nohama nás oba pálí chodidlo. A tak rádi nacházíme své sandály a opicím nedáváme šanci. Z hotelu se dá koukat i na kopec Annamalai. Dnes odtud řvou i tlampače a tak jsme zvědaví, co se to tam vlastně děje. Kličkujeme zadrátovanými uličkami a party zvědavých kluků se zbavujeme jenom tím, že je vyfotíme a oni se baví tím, jak vypadají. Vrchol kopce zdobí Pavarka Kundru Arda Narishaver Temple. Je jako nový a o co je menší, o to má to složitější jméno. Cítím mikrokapky. Je zamčený a nemůžeme si jej prohlédnout. Můžeme jej jen obejít. Z ochozů je dole vidět zamlžené město.
Scházíme po velkých schodech kolem malých domků a dostáváme se na hlavní ulici. Tak první dešť Findy. Pouští se jemný deští a je vlhko. Pouliční prodavači jsou na to ale připraveni. Na autobusovém nádraží se snažíme pochopit, jak to tam vlastně chodí. Každou chvíli si s námi někdo chce popovídat, ale my jim fakt nerozumíme. Tamilština asi nebude jednoduchá. Tomáš se tady ptá na odjezdy autobusů. No to si přeci můžeš přečíst tamhle na tabuli, mu říkají. Ale my z neznámých znaků poznáváme jen čísla a tak začínáme zase od začátku. Vjezd do autobusáku provází pánská čůrací stěna a tak se směju takovému vítání cestujících ve městě. Kus vedle je nádraží železniční. Zde je pusto. Ve vestibulu s tabulí narazíme na stejný problém, neumíme to přečíst. Pokladna neobjednaných lístků je prázdnotou a u objednávek na lístky je jen trochu živo. Nástupiště se široko rozchodnou tratí je ale pusté. Po cestě Tomáš nemůže odolat vůni dřeva a navštěvujeme truhlářskou dílnu a sklad mahagonu. A to celé dohromady. No tak Tome, tak dočichat a pokračujeme. Vracíme se na autobusák. Na poslední chvíli naskakujeme do autobusu do Siluru. Zadní část autobusu je určena ženám a chlapi se mačkají u dvou plochých televizí na stěně za řidičem. Jsou pekelně nahlas. A radši tedy okukujeme indická děvčata. Trénujeme otázku, kam jedou. Satya se s námi nebojí mluvit a tak cesta rychle ubývá. Name, for example. Satya. Satya? Yeah. Satya? Oh, nice face, nice name. Thank you. A malý kluk vše pečlivě sleduje. Tak a jsme v Siluru. Příliš se to od Tiruvannamalai neliší. Hluk, na první pohled zmatek. Zoříme se do uliček lemovaných obchůdky a chodníkovými prodavači. Plody chlebovníků jsou velké jak melouny. Tomáš se pokouší ochutnávat krmení pro krávy a prodavač se nám směje. Ti to chutná? Where are you coming from? Czech Republic. A máme tu i konec věčných úsměvů a pozorujeme jakousi pouliční hádku. Zajímá mě samozřejmě i, jak tu lidé staví a také z čeho. No a tohle poznáte, to je na topení. Pokud nesuší kravince, tak ženy za městem zhánějí jakékoliv dřevo na topení. Takhle se mi směje a kdo ví, jak to komentuje. Já mu asi dám pěkně přes držku. Konečně nacházíme uličku vedoucí ke chrámu na kopci. Někde uprostřed svahu nám pohodu a klid ničí parta výrostků. Ale aspoň se od nich dovídáme, že nahoře je zavřeno. Se mě jako tady těší, že jsou Pojedy. fakt ty záplavy turistů všude. Tak se porozhlídneme, jak je Silur obklopen poli a rýží a važenou s rybníky. S úsměvem se Silurem loučíme.
Do Tyru se vracíme už za tmy a sledujeme ten neutuchající provoz. Potkáváme známého prodavače chlebovníků, opět tu sladkost ochutnáváme a popovídáme si s taťkou píšnícím se 2 syny na motorce. Namaste ji. Namaste. Your name? Name Boloj. Boloj. And his name? His name Janani. Oh, very difficult. Janani. My name is Thomas. Thomas. Ahoy. Very good. Very good. How are you? Fine. Fine. Ahoy. Fine. Thank you. U hotelu nám šumí vodopád a tak se nám dnes bude dobře usínat.